Tak dělej. Uteč. Rychle. Aneško, Aneško moje. Počkej, Janku. Zítra u Tuňky. Kde jste kdo? Vždyť to je Hofmanovic Tereza. Zavolejte někdo richtáře. Terezo, co se stalo? Podívej se na mě. Zavolejte Matěje. Kdo jí to mohl udělat? Křižáci. Zase táhnou krajinou. Matěj! Terezo. Nemám, pane, ale kousek v lese je Tuňka, tak jestli chvíli počkáš. Dobrý, kmotra. Dobrý, sousedka. Jak se vede? A to víte, jde to. Kuby, pomož barunce. Můj pán žízní. Prý je to pár dní, co se vrátil z války. Měl tam zůstat. To neříkejte, kmotra. Kdo ví, co tam všechno zkusil. Ani ženu doma nenašel. Odešla mu z hradu. My odejít nemůžeme.
Měl tam zůstat. Ale kmotrám. Váš muž pytlačil v pánově lese. On porušil zákon. Pěkný zákon. Vy jste tam nebyla. Pustil na něho psy. Děti nic neví. Jenom Aneška. Domů přeložit. A pak na trochu klestí do lesa. Vždyť klestí je doma dost. Tak na klestí. No nevím, jaké štěstí čekáte s tím uhlířem. I špinavé ruce můžou zastat práci. Kapak, kde ševče? Na klestí. Na klestí. Vezmu tě na hrad. Chybí tam ženská ruka. Odpust, pane, jdu za Jankem. Za Jankem. Ať mi tam nespadneš, je studená. Kolik se o mě bojíš? Ani nevíš, jak jsem se na tebe těšil. Pomůžeš mi pak nasbírat klestí? Tvá matka zase neví, že jsi šla za mnou. A proč je taková? Vždyť musí vědět, že tě mám rád. Víš, jak to s ní je. Sama je nešťastná. Musí se na ní pomalu. Pomalu. Co se ti to stalo? Ale jsem nešika uhlíř. Zítra půjdu a požádám tvou matku, aby mi tě dala. Co když bude matička proti? Nebude. Ruce si napřece neodmítne. A můžeme mít docela malou veselku. Něco jsem našetřil. A víš určitě, že mě chceš, Janku? Nechci, aby mi uteklo to nejkrásnější, co mě potkalo. Neuteče. Musíme toho do veselky hodně přichystat. Naličím oka, ať máme maso. Ne, Janku, to nedělej. Slib mi to. Proč? Pytlák jsem šikovnej. Pán se vrátil. Nechci, aby se ti něco stalo. Tak a tě po tvém.
Zítra. Janek s Anežkou spojili své životy v jeden. Stvrdili to před Pánem Bohem, před lidmi a hlavně sami před sebou. Časy jsou těžké. Muž se však o svoji ženu postará. A ona ho neopustí do konce života. A budou-li si věrni a budou-li si navzájem oporou, nebude v moci nikoho, aby jim jejich štěstí vzal. Jejich pouto zlomil. Amen. Vítáme vás. Přišli jsme uplatnit pánovo právo. Jaké právo? Právo první noci. Ale pán toho práva nikdy nevyužíval. Časy se mění. Za toho proklínám. Proklínám tě. Dokud budu živa, nenalezneš pokoje. Thank you.
Co pak, golubičko? Au! Vítej! S tohle to nebude jenom tak. Se celkou první noc hrvá. Zavřete bránu! Nepustíš. To si chceš nechat všechno pro něj. Tvoje nikdy nebudu. Vypuste na něj psi. Ne. Počkej. Jednu noc ti dám. Ale nepouštěj ty psy. Pustěte psy. Ne, Anečku, oteď! Moje krev za tu tvou paneckou. To je spravedlivé. Pojďte! Anečku, vydrž! Krev, holčičko. Potřebuješ skladit. Pane! Co se děje? Pane! Fuck.
Měla byste tu kletbu vzít zpět. Je to hřích. To by mi musel vrátit Anešku takovou, jaká byla. Já tam nepůjdu. Budu sama nechat spráskat. Ty seš na stráži. Z těch páran strach nemám. Ale víte, co řekla matka té holky? Na rozdíl té předešlé, tahle se domů nevrátila. Přece se nebojíte kletby nějaké báby. Janku. Janku. A kde je? Divila bych se, kdyby našel odvahu sem přijít. Našel odvahu, kdybych tak ztratil jenom ji. Kdo tady může mluvit o ztrátě? My oba, matko. Tak oba? Synu? Já už klidu nenaleznu. Ale ani on ne. Bez Anešky nejsem nic. Rychle se zhnal do veselky. Stalo by se to, i kdyby si Anešku vzal kdokoliv jiný. Ale byl jsi to ty. Pak jsi si nechal vzít. Udělal bych cokoliv, abych to mohl vrátit. Ty už nemůžeš udělat vůbec nic. Vraťte mi moji Anešku. Vraťte mi dceru. Tady už je nenajdete.
Jsem prokletý. Co je, pane? Říkala. Nalezneš pokoje. Taky říkala. Dokud budu živá. Co je? Co je to s tebou? Kam to jel? Nevím, asi se zbláznil. Jestli jsi jel pro další holku. Chceš jít proti pánovi? Thank you.
Aneško. Aneško moje, kde jsi? Jsem tady. Pořád. Neodcházej, prosím. Jen to skoncuju s tím, kdo nás rozdělil. Janku, nedělej to. Nás nikdo nemohl rozdělit. Nehojit. Nedostali mě a nesmí ani tebe. Ty jsi můj. Můžu najít pokoj. Už mi nikam neodcházej. Neodejdu.